Krásný den, připraven je páteční deník regionální televize TVS. V úvodu se podíváme do Veselí nad Moravou. Tam město prodává pozemky pod bývalou Salajkou a zámeckým zahradnictvím. Počítá s jejich využitím pro cestovní ruch. Veselí nad Moravou chce prodat pozemky bývalé Salajky a části zámeckého zahradnictví. Jedná se o rozsáhlé prostory, které měl donedávna pronajaté majitel veselského zámku firma Vessels. Kvůli její nečinnosti ale město nájemní smlouvy ukončilo. Na nás je v tuto chvíli samozřejmě taková ta klíčová otázka, a to je rozhodnutí o tom, co s těmi pozemky do budoucna. Zřejmé je to, že jednoznačně chceme využít na to, co souvisí tedy s rozvojem cestovního ruchu. Pozemky, které byly v minulosti součástí areálu zámku a zámeckého parku, bezprostředně souvisí s Baťovým kanálem. Město je neprodává celé. Část opravdu rozsáhlého zahradnictví si chce nechat pro budoucí rozšíření přístavu. I proto si vedení radnice myslí, že se jedná o lukrativní prostory, zvláště pro podnikatele v cestovním ruchu. Určitě se domníváme, že to jsou lokality, které jsou velmi dobře využitelné pro hotelnictví, pro vybudování penzionu, pro vybudování nějakého gastronomického zázemí, sportovního zázemí. Zatímco bývalou Salajku rozdělil záměr na tři prostory o velikosti 1000 až 1500 metrů čtverečních, nabízená část zahradnictví má dokonce 6000 metrů. Město vypsalo veřejnou soutěž, ve které ovšem neprodává pozemky, ale právo stavby na nich a právo následného prodeje. Budoucí majitel přitom musí splnit tři hlavní podmínky. Kromě nejvyšší nabídnuté ceny je to záměr vybudovat zařízení pro cestovní ruch a taky musí plánovanou stavbu dokončit do 5 let. Po kolaudaci bude pozemek jeho. Že se snažíme tím právním instrumentem, to znamená tím právem stavby a teprve následným prodejem pozemku, předejít právně složité situaci, kdyby někdo například mohl napřímo si odkoupit ty pozemky, ale potom je použít k něčemu úplně jinému, na což vlastně město nemá reálný vliv. Podobným způsobem už město prodalo parcely pro stavby rodinných domků na náměstí 24. dubna. V tomto případě to ale patrně bude mnohem těžší. Je zřejmé, že na Veselsku se bude zájemce hledat těžko, proto se město snaží nabídnout pozemky třeba i zahraničním podnikatelům. Do výběrového řízení na jejich koupi je možné se přihlásit do 28. dubna. Další regionální kolo soutěže Zlatý Amos se konalo ve Zlíně. O postup do semifinále se tady tentokrát ucházelo 8 kandidátů ze Zlínského i Olomouckého kraje. Regionální kolo obou krajů se konalo v 15. budově Baťova institutu ve Zlíně. Vše klapalo jako dobře seřízený stroj a v 10 hodin dopoledne tak mohlo všech 8 týmů začít představovat svého kandidáta. Zlínské kolo tradičně je pro nás takovým svátkem i pro porotu. Jednak proto, že tady se setkáme teda s bezvadnými kantory, setkáme se s bezvadnými dětmi, ale i tady Zlínský kraj a místní organizátoři vždycky všechno bezvadně připraví. Od minuty po minutě, co kdo má kde dělat, takže si myslím, že to opravdu klobouk dolů před Zlínským krajem. Vše hodnotila přísná porota, která to ale letos neměla ve Zlíně vůbec jednoduché. Důraz kladla hlavně na vtipnost prezentace a kvalitní obhajobu kandidáta. Konkurence je vždycky silná, protože do ankety o nejoblíbenějšího učitele České republiky Zlatý Amos se přihlašují jenom sami skvělí učitelé. Takže potom vybrat mezi nimi ty, kteří půjdou dál, je opravdu velice těžké. Ve 2 hodiny odpoledne vysedala atmosféra v Baťově 15. doslova krájet. Přišla totiž řada na vyhlášení výsledků. Vítězkou regionálního kola se za Olomoucký kraj nakonec stala Radka Kroupová ze základní školy v Šumperku. Za Zlínský kraj byla korunována Alena Ješková z Uherskobrodského gymnázia. Už jenom to, že nás sem ty děti poslali, je pro každého takový velký pocit radosti učinění za to, co se snažíme v té škole do nich trošičku tak předat. A jako velice těžko se hodnotí, kdo je lepší učitel nebo kdo je oblíbenější, protože opravdu je to taková subjektivní záležitost, takže vyhrát mohlo opravdu kdokoliv a nás samozřejmě těší, že jsme to byli zrovna my. Spolu s Alenou Ješkovou postoupila ze Zlínského kraje do semifinále také Jaroslava Buchalová ze střední pedagogické školy v Kroměříži. Právě tam se všichni postupující utkají už 1. března. Každé pondělí se v kyjovském pivovaru scházejí fanoušci kvízů. Domácí tým dokonce vyhrál celonárodní extraligu.
Obyvatele Kyjova baví vědomostní soutěže. Na chytrý kvíz jich do kyjovského pivovaru chodí každé pondělí víc než 50. Večery moderuje herec Filip Chlud. Účelem je nazbírat co nejvíc bodů. Tam 55 otázek rozdělených do 5 kol. Vlastně v každém tom kole máme dvě různé témata. Vždycky je nějaké obrázkové téma, nějaké poslechové a různé rozšíření. Tam máme žolíka třeba a tak. Otázky prověří celkový rozhled soutěžních týmů. Mezi témata patří třeba aktuality z médií, psí plemena, hudba. Podobné kvízy řeší i v jiných městech, včetně Brna, Uherského Hradiště nebo Strážnice. V právě dokončené celonárodní extralize zvítězil tým HAF, ve kterém jsou zástupci Kyjova doplnění o soutěžící z Veselí nad Moravou, Dubňan a Hluku. My jsme se s pár kamarády rozhodli jednoho krásného dne, že to prostě zkusíme. No a za prvé nás to hrozně bavilo, za druhé nám to ohromně šlo, tak teď chodíme pravidelně. Soutěž je otevřena pro kohokoliv, kdo přijde. Týmy můžou mít maximálně 8 členů. Sál kyjovského pivovaru soutěžící rychle zaplnili. Když je to jako třeba tady v Kyjově, kdy chodí fakt opravdu hodně týmů, tak už je lepší si udělat tu rezervaci dopředu, protože oni ve směs chodí pravidelně. V pondělí začal další cyklus extraligy. V Kyjově se ale hraje taky místní liga, takže další zájemci se můžou připojit kdykoliv. Tapisérie a fotografie jsou předmětem společné výstavy dvou umělkyň v Galerii výtvarného umění v Hodoníně. Eva Brodská a Hana Rysová se svými výtvory vzájemně doplňují. Umělkyně Eva Brodská a Hana Rysová se věnují každá jiné disciplíně, ale obě ke své činnosti přistupují podobně, tiše a pomalu. Přesně tak se také jmenuje jejich společná výstava zahájená v tomto týdnu v Galerii výtvarného umění v Hodoníně. Hana Rysová ukazuje své fotografie, Eva Brodská tapiserie se zdánlivě abstraktními motivy. Ty gobeliny vůbec nejsou abstraktní, to je jenom taková vyabstrahovaná příroda. Eva Brodská se totiž moc ráda pohybuje v přírodě, kde si kreslí a poté i maluje akvarely. Na nich si vyzkouší témata a která projdou zkouškou, zaslouží si větší stvárnění na gobelínu. Když jako se mi zdá, že by to sneslo hodně velký zvětšení a vyabstrahování, takže třeba tohle je zahrada. I když se umělkyně tkaním zabývá celý život a získala ohromnou zručnost, práce na jednom díle stejně trvá řádově měsíce. Rychleji to nejde. Já počítám tak zhruba metr čtvereční za měsíc, někdy to jde rychleji, teda to je pravda, ale teď už zase čím dál víc musím dělat přestávky. Fotografie Hany Rysové mají s tapisériemi také souvislost. Obě umělkyně se znají a snímky kromě jiného zachycují společnou zkušenost. My jsme spolu byli v Bretani, byli jsme spolu v Itálii, v Římě a leckde. A nebo jsou tu fotky vodní ze zahrady, kde jsou přímo ty gobelíny. Je mnoho fotek z jejího ateliéru, ale to už se sem nějak nehodilo, nevešlo. Přestože focení se dnes může zdát být činností vyžadující rychlost nebo postřeh, Hana Rysová k němu přistupuje naopak. Nejprve se snaží s místem ztotožnit, aby dokázala proniknout k jeho podstatě. Vybírá si přitom statické motivy přírody nebo symboly starobylých kultur. V Městském divadle ve Zlíně připravují další premiéru. Tentokrát představí svou mezinárodně úspěšnou divadelní hru slovenský režisér Dodo Gombár. Divadelní hru Mezi nebem a ženou napsal slovenský režisér už v roce 2002, tehdy pro scénu budapešťského divadla Thália. Od té doby se inscenace hrála jen 5krát, z toho jednou právě ve Zlínském divadle, a to před 7 lety. Úspěch pak měla i v Austrálii. Zajímavostí je, že režisér obsadil role ve Zlíně stejnými herci jako před léty. Tak jsme snad takový zralejší, máme na některé věci takový trošku už dospělejší pohled, protože naše životní situace, ať už moje nebo moje kolegyně Marty Bačíkové, se tak změnily, tak věřím, že to se tam bude zrcadlit. Na pozadí 12 měsíců v roce se zrcadlí 12 různých příběhů. Ty vždy řeší jediné téma. Vztah mezi mužem a ženou, jeho vývoj napříč časem a pohled na jeho složitost z různých úhlů pohledu. Je to takých nějakých 12 prostě na sebe nenavazujících obrazů, samostatných kapitol, které vlastně ze všech možných stran hodnotí, nesoudí, ale spíš to vlastně nazírejí, nahlížejí na mužsko-ženské soužití. Takže mám vlastně pocit, že každý nějakým způsobem se tam může objevit, identifikovat, najít, zpochybnit.
Jednotlivé příběhy se snaží popsat reálné i bizarní konflikty mezi mužem a ženou. Roční období pak tvoří paralelu k vývoji lásky mezi nimi, k jejímu vzniku, prožitku i zániku. Premiéru divadelní hry Mezi nebem a ženou uvede Zlínské divadlo 28. ledna ve studiu Z. Deník regionální televize TVS končí. Přeji vám krásný den a naviděnou.